Dobrý den, co byste potřeboval? Dobrý den, strašně mi bolí zuby, už týden. No ale my nový pacienty vůbec nebereme. Ale víte co? Zkuste pana Machače. To jste klepal? Klepal. Dobrý den, mě strašně bolí zuby. No, asi týden. To my nebereme už asi tak 3 roky. Ale můžete zkusit ještě pana Machače. Dobrý den, vy jste pan Machač. Jo, to jsem já. A nic neříkejte, je mi to jasný. Tak se zakloníme, otevřeme pusu. Tady pak zoubek to je.